Ja. Ja, här ska vi stå. Tjo. Ja. Ja, vi ska se på skott. Ja. Här var den. To? No, vidíš to? Jo, že to jde tam, jo, vyskočit, jo, vytáhnout se. Na, pojď. To je ono, no vidíš. Všechno jde v životě. Tak, pojď, a jdeme, pojď. No, vidíš to, pojď. Pojď.